Dámy a pánové, naším dalším hostem je Richard Vanko. Richard Vanko je doktor, gynekolog a porodník, speciálně porodník, ne? A je to, je to. A je gynekolog a je porodník. No tak ono, porodník bez gynekologie, no, jako neexistuje. Vlastně. By bylo komplikovaný pořád ke kolegovi a pak až. Prosím vás, a jak to je, já bych to chtěl dneska, je třeba to, jak jsou všichni chlapi u těch porodů a když se vám nechce, tak se tváří, že jste takové jako nesolidární s tou ženou. Čiže jsem nerozuměl teda vaše otázky, ještě raz? No, že dneska všichni chodí k těm porodům, ty manželé. Ano. No a když jako byste třeba nechtěl, tak se tváří, že jako muž teda jste v určitý partnerce nesolidární, nebo že jí nejdete pomoct s tím porodem. Ano, tak to se stává často. No a co si o tom myslíte? No, to někdy tomu je aj ťažko nejako zabrániť, pretože stáva sa to a na to si dávame pozor, aby k takým situáciám ako nedochádzalo. No, tak myslíte si, že tam mají chodit ty chlapy? Tak oni drží za ruku, sám obdlívá, že jo, někdy, tak... No tak je to taká prostě už aj móda, je to úplně bežné. A možná já vás překvapím, že já, jako teda mně se to možná, když to tak povím dvakrát, jako nepáčí. Já si ne? No, tak to jsme dva trošku. No ne, protože já to považoval vždycky za takovou ryze ženskou záležitost. To jsem mal akorát na jazyku, ano. No. Já si myslím, že ten porod je taká vlastně ženská záležitost. A ten chlap je... asi tam moc nepatří. Teda. No taky si říkám, co, tak oni, že jí drží za ruku, no ona... Jako já nevím, jestli to někdy tak pomůže za to, že on pak třeba někdy omdlí taky, že jo? No, občas se to stane, alebo jsou také náznaky, že může omdlít, ano, no. Jo, čili s ním je trošku víc práce pak, než s ní, že jo? Tak je ohrožený to dítě kvůli tomu, že on chtěl... No, jako... my si tých chlapov, aj keď se něče náhodou také stane, tak si jich tam zase, tých chlapov moc nevšímáme, jako teda. Jo, takhle. Vy se soustředíte na to dítě, na tu maminku. No, samozřejmě, a tak ten partner je tam viac menej taký, no, nějaký taký element, taký trošku jako prostě, alebo člověk, který jako je tam nějako navyše. A samozřejmě, keď se občas něco stane, že někomu přijde špatně, tak okrem toho personálu, toho porodníka a tých porodných asistentek, tak je tam aj nějaký taky ten jiný personál. Jo, takhle. Jeho dostanou sanitáci na starosti. No, ty ho zoberu někde mimo. A, jo, tam ho nechají, ať se tam vyleží a tak. No, většinou to tak, ano, přibližně. Tak. A prosím vás, teď jsou ty diskuze, já to teda samozřejmě sleduji tak zdáleně, jestli rodit v porodnici, nebo doma, nebo porodní domy. A vždycky ty příznivci toho jednoho se hrozně rozčilují nad tím druhým. Nebo ty, co chtějí rodit doma, se rozčilují, že by měli rodit v porodnici. Ano, víte, že takto to otázka s těma, to je to velmi, jako oceňujem, lebo je velmi inteligentná, je taká k věci. Jo, tak to jsem nečekal sám. No ano, lebo ano, je to dneska tak, můžem presne asi zopakovat to, co jste povedali vy, je to tak, ano, jsou taky priaznivci prostě, kteří teda, či z odborné verejnosti a ty kapacity. A vždycky ty jedny říkají těm druhým, že to je strašné. Ano, a to jsou teda dvě skupiny a ta jedna tvrdí, že teda to musí být v nemocnici a že to je jedině v nemocnici a jedině v nemocnici. A ty porodnici a pri všetkých tých prístrojoch spoustu vyšetrení a tak dále. Potom je ta druhá skupina, která volí opačný extrém, že ano. To prostě všetko je, ta porodnice je zbytočná, ty prístroje jsou zbytočné, že ty doktory jsou zbytoční, alebo teda jakože veľa tam... Všetko doma. No a teďko dejme tomu, že já jsem teda rodička. A... no tak, vás taková legrace není, no. A přijdu k vám a řeknu, a co byste mi doporučil vy, pane doktore Vanko? Budu rodit tomu no, jako... No tak já si myslím, že taky mezi tým by mal být taky nějaký kompromis. Jako doma s doktorem teda, nebo co? Ano, doma s doktorem. No, doktor se dá i s doma doktorem, ale muselo by to být tak, jako to je někde u těch superhvězd USA. No ne, počkejte. Ale jako prostě, že se zobere všetko, prostě, a je to nějaký operační sál domů a...
Operační sál domů, jo? No, to je pěkná nabídka, ale tady asi moc nerealizovatelná. Hlavně by už ho nikdo nevrátil zpátky. No, Madonna tak rodila například. Madonna takhle rodila, jo. To věřím, no. Myslím, že ale tady takhle dlouho nikdo rodit nebude. Víte proč? To by VZP neproplatila tohle. Ne, ale... Dobře, ale dejme tomu, já chápu ty ženy, že se jim nechce do nemocničního prostředí a operace a nápisy tam ty a takový. Tak to chápu. No na druhou stranu doma bych se třeba bál, že jo? No to je, ano, tak já bych se asi taktěž bál, keby jsem teda jako těhotná žena, ano. No. Tak já asi bych se taktěž bál, ale jsou jako prostě, každý je prostě to nějako cítí, jako prostě vidí nějako jinak. A dobře, a kdybych to bylo ženy... doma, no a dejme tomu, že bychom rodili třeba u vás doma. Ano. To znamená, já bych byl u doktora, ale doma. Já myslím si, že by to dopadlo dobré. Nepočkejte, no dopadlo dobře, to je jasný, moje děti vždycky dopadly dobře, ale... Myslím ten porod, jak bychom ho udělali, aby to bylo bezpečné, ale já bych chtěl takový ty přírodní, původní prvky, jako... No, tak... Tý ženy, co rodila kdysi ve starověku. Ano, tak to by... Do vody. Ano. No tak v podstatě to jako... Do vany teda? No, aj do vany se dá, ano. Máte vanu doma? Doma máme, ale... Čili ano. Napustili bychom vanu. Ano. Vy byste ohlídal... Já bych se vás vyšetril a pokud by byly na to splněné ty určité podmínky... No, prostě bych byl ready, by... jako. Ano, tak... No, ty byste normálně napustili... si to představte, jako doma vlezete do vany, tak by se tak vlezl asi. No, tak já bych vlezl u vás do vany. Ano. A teď vy byste... No, i byste dal trošku od seba, to je asi... To vím, hele. Se nebudu rodit s náma u sebe, jako. Nejsem kreten. No, a teďko rodíme, vy mě pomáháte v té vodě, jo? Ano, přesně tak. A teďko, to miminko jako vyplave teda. No, to je to líp než na suchu? Je to zaujímavé, mě se to veľa ľudí pýta, já jsem se k tomu dostal viac menej a hodně, není to také bežné a já jsem mal takéto šťastie, takéto životné, že jsem se k tomu dostal. A já předtím jsem si takisto nevěděl představit, když jsem to počul, tak ježíš, jakože porodí do vody, že to jako, jsem si to nevěděl představit. No, já si to umím představit. Ale víte, co vám povím, takto, že jako jedno větou, že je to velmi jednoduchá věc, je to velmi bezpečné, pokud jsem na to splnil samozřejmě určité podmínky, ta žena to chce. No, dejme tomu, já jsem ta žena, co to chce. Ano, jako si to možná, vy jste asi velmi dobře připraveni na tuto diskusi, lebo jste to povedal, on to pěkně vyplave von. Vyplave? A teďko já řeknu, pane doktore, opláchněte to, děcko. Ano. Vy ho prohlídnete. Já ne, ale pediatr, ne ona. Tam nebude pediatr, tam jsem sami. Doma rodí, ano, doma rodí. No tak buď já, alebo... No tak já rodím u vás a vy byste se mnou šel k pediatrovi. Jo, ale úplně sami dva, aby jsme neboli. Spošli do taxíku, ale s mokrým dítětem jako... A jdu od vanka k pediatrovi teďko, no to nejde. Vy byste ho prohlíd tak, jako ošetřil to děcko i mě. No ano, počkali bychom na porod pacientů a potom bychom ošetřili ty porodné poranění, které u těch porodovodů bývají minimálně, to je taká výhoda těch porodů. Tam je menší to poranění. Hej, ano. A pak bych se někde u vás po býváku natáhl na chvíli, asi ne. No ne, tak musím si odpočnout. Ano, byste si odpočnout, ale některé ženy jsou schopné odjít domů. Hned odjít? No, hneď tak, no, já nevím, za hodinu, za 5 minut, alebo teda za nějak časové období, bezprostředně po porodu, pokud se cítí dobře fyzicky. Jako, že odjedou třeba za 2-3 hodiny domů? Ano, to se stává. A jako dítě máš sebou a jde domů? Jo? No, to jsou také, potom také trošku také bývají občas takové samozřejmě konflikty s těmi pediatrami, které samozřejmě to dítě, jako se jim to zdá být skoro, jako, oni to musí povyšetrovat a tak. Jo, že to je riskantní, že vlastně se nevyšetřují. No, ale veľa lidí, alebo veľa žen, jako prostě tak nějakým způsobem násilím si to zobere, to svoje dítě. Odjdu domov a potom tu následnou tu starost... Prohlídku a to udělají potom. To si urobí potom. A je ještě nějaká jiná alternativa než tahle do vody? Kdybych to chtěl rodit doma, jako v posteli bych mohl taky, že jo? No, tak to jsou asi nejčastější tak jako. Jo? Ano. No, takže tam je prostě, jako klasika, je to, že to preferování je většinou, samozřejmě, tak to asi větě, jako na tom gynekologickém stole, ale jako v podstatě se tak to asi přichází k tomu, je taká... Dobře, ale kdyby to bylo doma? Cesta, jako, no doma, tak doma není gynekologický stole, jako normálně, na posteli si představit obývací pokoje. A tam je třeba potřeba asi ten manžel víc, ne? Aby pomohl. No, ale tak ani ne. Čili já bych si pustil telku a... No, ano, daj jak to vypadá? Kluk nebo holka, promiň, tak já nebudu ještě rušit. No, tak to tak chodí, ano, přesně. Jako ta žena porodí úplně sama?
No, tak teď rodí ona, a nie manžel. Já vím, ale no. Byla dřív babka porodnice, že jo? No, ale tam je někdo ještě druhý, nie? Tak teda buď jako ten... No, ta, asi, no ne, no ne, tak ta no, žena... Nějaký porodník pritom, malo porodná no. asistentka. No, ale kdyby tam nebyl, pro některý ty ženy chtějí... No, keby tam nebyl, tak samozřejmě byste museli jako manžel, však to zase, jako pokiaľ to tak, ten porod fyziologicky dobrý, tak pekne prebieha, tak to není problém si odrodit vlastné dieťa, jako, tak to sa stane, že... Idú, no, když jsem to nikdy nedělal, jako a... A teďko najednou žena musel řekne... Musel byste to urobit, no prostě nič nebylo. No ale nebylo. Co? No v podstatě nemusíte nič, protože pokud to tak je, nastane už taká situace, tak ten porod je... No tak, dobře, ten, ona to, třeba... To dieťa samo vyjde. Sa... No a kdyby nešlo, ona volala, pojď mě pomoc. Abych vypnul tu televizi. No, ale chci pomoc, teda, no. A teď to... tam přijdu a co mám udělat? Umyju si ruce. Tak jako většinou ty už... Nepočkejte jako... pomalu, umyju no. si ruce. To si tak ani nemusíte. No. No, tak si za... Co je dobrý? Jo. No, pokud byste ne... Čili já můžu jít vlastně od večeře, klidně. No, od večeře. Co je zase? Já jdu. No, a přijdu a... Já jsem zabudl na to, lebo já jsem zvyknutý pracovat v rukavicích, tak tam není nevyhnutné. Jo, takhle, no. Ale jako, keby jste do ruky, samozřejmě do ruky... No, já zase nemám ty vaše rukavice, abych tam šel s palčákama, to by byl nesmysl. Si žena myslela, že jedu nahoru, zatímco ona rodí. No, a teďko já bych tam přišel. A teď co? Teď uchopím tu hlavičku, nebo co bych udělal? No, například, ano, tak to jako je, asi bývá aspoň přirozeně. No, ne, ale jaká je taková základní rada, že jo? Tak jako, abych mu neublížil. Tak to, pankrát, pokud by ten porod proběhal takýmto takzvaným překotným způsobem. To je překotný, no, dobře, tak jako co na tom překotnýho? No, tak to. Pokud by ten porod proběhal v této situaci, jako vy to popisujete, tak vy v podstatě tam pomoc nemusíte dávat, že ano, že ta žena to porodí sama, vy tam nemusíte přitom asistovat, to už potom jedině jako... Jako když už by to bylo také daleko, jako. No, no. Takže kdy mám přijít teda? No to já nevím, tak to tvoje. No ne, abych tam byl k něčemu a zase na druhou stranu, abych tam nebyl jak chirurg nebo něco, ne. Že no tak většinou ty otcovia budoucí mají tu přípravu, tu prvou. No ale já jsem si myslel, že si udělám s váma no, tady sluňo, trošku. Ne, no. No, jsou těžké otázky. Dobře, a tak já bych řekl, ať rodí v sedě. Ano, ano, to je možné. Ano, protože je možné. Takový přehlednější. Je to asi lepší varianta pro tu ženu, protože ty je pocity, on ju to tak jako... No taky gravitace, ne? Ano, gravitace. Já na to jdu jako přes ale fyziku. Ale jako prehladnější by to pro nás jako porodníků, pro vás jako nebylo, jako porodníka amatéra. Jak to? No ne, ne jako, také jako pre nás, jako doktorov, porodníkov, porodné asistentky, také to najprehladnější to na tom gynekologickom stole. Hej. Ale no není to stole, zase, ale já zase... Já vím, no, že na tom stole no. To je nejpřed, ale to má málo kdo doma gynekologický no, stůl. To má doma gynekolog, že si ho vzal z bývalýho pracoviště. A šetří si ho na soukromou praxi, anebo prodá, ale... To má málo kdo, já vycházím z toho, že jsem... No. Mám ženu, která je hrozně založená na takový přírodní bázi. Chce to prostě... No, chce prostě rodit, to je jako fikce. No, chce jako rodit doma, já říkám to, víš, že jo, pokud to bude v mých silách, já ti pomůžu, naštěstí jsem o tom mluvil s Vankem. A řeknu jí, roď v sedě, ona rodí v sedě, já říkám, jak to vypadá. A ona řekne, teď bych miláčku potřebovala pomoc. No tak vy samozřejmě by si musel tam prostě dát tu ruku a zjistit, či tam je ta naléhající část, dejme tomu ta ano, hlavička. Ta hlavička. A kdyby tam byla hlavička? No tak kdyby tam byla hlavička, tak už... V první řadě bych jí to řekl, už je tam hlavička. Ano, ano, ano. To je moudré. To je důležitý s ní pracovat. Ano, miláčku, hlavička už tam je. Ano, ona by vám pravděpodobně povedala, že má prostě nějaké velké pocity takové, že se něco tlačí. Tlačí, já bych řekl, já dokonce vím, co to je, drahá. Je to totiž naše děcko. Naštěstí jsem o tom mluvil s Vankem. A teďko teda, ale kdybych jí chtěl pomoct, takže bych jako začal táhat nějak, nebo? Ne, vy asi to nevíte, jako ty porody chodí a teda. No, proto jsem vás sem pozval. No, tak lebo to je ona by to... No, protože vy je v takovéto situaci nemáte jako pomoc, ani to není potřebné. No, kdyby ona řekla... No, ona si pomůže sama. No, tak já jí řeknu, pomůžeš si sama, říkala.
říkal, Vanko, pomůžeš si sama. No, ale... 2-0, čoveče, koukám tamhle, no. Ano, ale já jsem to myslel tak, že ona má, ona taká žena v té situaci má už ty svoje takové ty pocity. Pudy? Pudy, ne, to ne, pudy, ne, pudy, to je něco jiné, to je. Já myslel, že mají pocit, pudy. Pocity tlaky. Já mám pud, teda, že bych zdrhnul. Bych se bál. Tam takto jde o to, že vy jste navodil teda situaci porodu doma a také situace, či je to plánovaná, neplánovaná. Tam jde o to, že ty ženy, které se preto rozhodnou, tak oni v takých situacích vědí sami, co mají robiť. No, protože jsou na to jako připraveni. Ano, tak mají to naštudované. A... No dobře, ale mě právě zajímal tenhle ten případ. Takže také situace, jako vy jste se pýtal, tam moc jej nemáte jako pomoct, to si musí ona pomoct sama. A sama. Ona si to aj vie pomoct, protože ten organismus je to tak... Čili ten chlap je vlastně u porodu bezcenný. No ne, není bezcenný, protože vy to berete velmi tak jako manuálně, fyzicky, ale tam je jako ten není bezcenný. Je velmi důležitý, protože tam se jedná o tu podporu samozřejmě psychickou. No to jo, to je velmi důležitý, no, ale ono někdy můžete líst na nervy, takže je ráda, když tam nejste. Ne, to není tak, že to je... Pardon, jako tak, vy jste ženatý? Ne, nejsem ženatý. Nejste? Ne. Jak to? Jako jsem svobodný. Už nejste ženatý? Ne, já jsem nebyl nikdy ani Vy jste ženatý. Nikdy nebyl ženatý? Jak to? Co se stalo? Jsem starý mladěc. A jak to, proč? Nebo co? Taky vývin životní udalosti. Prosím, a co se semlelo, že to takhle jako... Teda ono není ještě dosemleto, že jo, jako, ale... No zatím... tak já jsem mal asi, teda mal jsem... tři partnerky, s kterými jsem žil, ano, jako manžel a manželka. Ano, ano. Len jsme se jako teda nezobrali oficiálně. Jo, to znám, tomu rozumím, no. Já no jsem to tak cítil, že to tak... A tak to jako já vlastně ani děti nemám. Vy a... nemáte děti? Ne, nemám, nemám. Ne. Tak kdo tady má koho školy, ne? Richard Vanko. Dámy a pánové, já vám děkuji za pozornost a těším se s vámi za týden na shledanou, buď tady v divadle Arka nebo u televizních obrazovek. A pokud se budete dívat, bude to hodně prima.